toho o vás dost. Nezajímá mě, co se o vás povídá. Zajímá mě, jací skutečně budete. I pokud se týká fyziky. A teď vaší zavedené taktice. Buduji respektovat. Ovšem pouze po gentlemanské dohodě. Souhlasíte? Jedna koule ve třídě a je konec. Jasné? V tom případě zbývá nám pár minut. Co kdybychom si vyzkoušeli? Milý pane profesore, celé naší třídě bych vám chtěla pogratulovat našim dnešním svátkům. Ať je Petr! Ať je Petr! Ať je Petr! Ale to je prosím vás omyl. Ale jste přece Petr. No to jsem, ale já mám svátek na podzim. No ale kalendář. Kalendáře jsou Petrova. Já si vybral toho na podzim. Ale je to od vás velice milé, tak ale už jsem řekl, že vás vyzkoušet musím. Tak, neznám vás, tabulek půjde. Terka. To jsem prosím já. Aha, je to trošku nepříjemné, ale už jsem řekl. Takže Terko, pověz nám. Pane profesore, prosím, mějte volno. Tak, zde běž projď. A tady Terka. Jste za okno? Tak ji odneste do zborovny a... Už Ne. Ty nám to řekneš, protože ty nám řekneš něco. No, to mám radost. A Terka nám řekne... Pane profesore, prosím vás, mohl bych se vás zeptat, jakým způsobem by se dalo zvážit slunce? To je strašně zajímavá otázka. Takže ty si na to téma připravíš referát a příště nám to všechno řekneš.